Menujú sa Lukáš Taverna, je mi 35 let, som narozený v Brne, udial som školy v Itálii a teď žijú v Praze. Hrajú rock'n'roll a s rock'n'rollem mluvím o rock'n'rollu z 50. letech, ako Elvis Presley, Jerry Lee Lewis, Little Richard, ale samozrejme hrajú i veškeré evergreeny a všechno. Naše kapela sa menuje Task a je v ní Martin Švub na bicích, Tomáš Urych na basu, občas Jirka Pospíchal na kytaru a ja hraju na piano a zpívám. Cestoval jsem po Evropě a dokonce jsem byl v Anglii a v Itálii a vrátil jsem se teďka z Kanárských ostrovů, kde jsem hrál v jednom hotelu. Vyhrál jsem konkurs tady v Praze a dostal jsem se na ty Kanárské ostrovy, abych tam mohl hrát v jednom hotelu hodinku až 2 hodiny denně. A hrál jsem od jazzu do rock'n'rollu, do evergreenu, vlastně úplně všechno. Něco ti chci říct. Lásko, něco ti chci říct. Hrajeme 20 let a za těch 20 let jsme měli někdy třeba 200 koncertů za rok. Tím pádem to vychází na nějakých třeba pár tisíc koncertů za celou tu dobu, co jsme spolu. Teďka chystáme nějaký kulturní domy. V podstatě jsme volní pro každý večírek a samozřejmě desky už máme taky vydaný, mám asi 5 vydaných desek. Jo. Já sám teda jsem vydával i desky ve stylu, že jsem dělal třeba karaoke podklady pro různý lidi, nebo psal jsem dokonce do divadel. A teďka vlastně dáváme dokupy 7. desku, ale na ní už pracujeme asi 3 roky. Doufám, že díky této kampani naše kapela Task zdvojnásobí počet koncertů za rok, tak už jich nebude 200, ale 400. A máme takový sen v šuplíku, kde bychom si rádi zahráli na měsíci.